Přátelé, prosinec pod pokličkou. Právě provozují pomalé pohyby při pátku. Ponuré počasí, pravé poledne, prázdné putiky. Pokapává. Poněkud prachmurný pohled přes parapet pozorujíc počasí. Pro pána, 5letý Patrik padá paní Prokoplé přes patník. Podél patníku pobíhají psi. Pudlové. Patrik pláče. Paní Prokoplá panikaří. 15letí puberťáci, posilnění 5 piví, provokují. Padejte, padouchové, pronese paní Prokoplá. Prd platné. Pokračují. Původem Pražáci, Pavel plus Pepa, plynule plivou potoky plivanců přímo po Patrikovi. Připitá prasata, pokřikuje paní Prokoplá prudkým projevem. Přestává pršet. Po 15 partech plných polemiky přijíždí Peugeotem pan Prokoplý, předjíždí Passaty, pokyne pakistánským překupníkům, polkne pozbuzující pilulku. Předvede parádní parkovací počin. Poplivaný Patrik, povzbuzen přítomností pana Prokoplého, přestává plakat. Parťáci Pepa plus Pavel predikují porážku. Plánují pelášit. Pozdě. Pan Prokoplý překračuje patník, přičemž prudkými pohyby počastuje parťáky parádními peckami přímo pod pás. Píčusové. Prohodí. Parťáci přehodnocují plánovaný postup, poněvadž pan Prokoplý prokázal pozoruhodnou protiakci. Povoláním policajt. Parádní práce. Patrik povstal, předvedl pár pošklepků pro puberťácké pacholky. Prostějovská putika, pojmenovaná Podpadou, přijímá první povaleče. Parťáci probírají příčiny porážky při popíjení plzeňského prazdroje. Pan Prokoplý přijímá polibky paní Prokoplé, poté Patrika. Parádní představení, překonané překážky. Přeji příjemný pátek.